Dobrý den, já se jmenuji Iveta Kokijová. Já jsem Maša Kuškovcová a rádi bychom vám představili semináře o romské literatuře a o romštině a dílny tvůrčího psaní v romštině. S těmito semináři a dílnami jezdíme už po školách od roku 2015. My jsme obě romistky a Iveta Kokijová je jedna z nejvýznamnějších romských současných autorek. A ty semináře se tedy, jak už jsem řekla, věnují hlavně romštině a romské literatuře. Co se týče romštiny, tak my se snažíme hlavně interaktivní formou děti seznámit s tím, odkud romština pochází, třeba tak, že si můžou srovnat hinštinu a romštinu, jaké jsou nářeční rozdíly, a třeba slovenskou romštinou Iveta Kokijová oležskou romštinou, větu po větě, aby měli děti srovnání, hledají, kolik má romština pádů, aby se seznámili trošku jako se strukturou romštiny a tak. Ty semináře jsou taky o tom, kdy a jakým způsobem začali Romové psát krásnou literaturu. Zabýváme se světovými romskými spisovateli a to všechno předáváme v těch seminářích právě dětem. Zná někdo z vás nějakého třeba světového nebo českého, slovenského spisovatele? Čteme taky ukázky a docela hodně času právě to je nejlepší část těch seminářů z mého pohledu, že čte Iveta Kokijová ze svého díla a s dětma to rozebírá. Jsou tam hezké momenty, třeba když děti chtějí, aby četla romsky, tak potom ty romsky mluvící děti tlumočí pro ostatní spolužáky do češtiny, co se zrovna čte, taky větu po větě. Na semináře navazují potom právě tvůrčí dílny, kdy s dětmi píšeme v romském jazyce. A ty práce z těch tvůrčích dílen potom zařazujeme do celorepublikové soutěže Romanů Suno a tam právě děti zasílají svoje texty. V té porotě každoročně zasedá Iveta Kokijová, Květoslava Podhradská a Stanislava Miková, všechno jsou romské autorky. A vyhlašujeme ji potom v prosinci v Praze v americkém centru ty vítěze. Každým rokem právě s těmito semináři a dílnami jezdíme do různých obcí a měst po celé České republice, třeba jako například Ostrava, Brno, Ústí nad Labem a tak dále. Semináře a dílny realizuje Nová škola OPS od roku 2015 a je to díky podpoře Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy v rámci podpory vzdělávacích aktivit národnostních menšin. Pokud vás jakýmkoliv způsobem zaujaly naše semináře a tvůrčí dílny, tak nás neváhejte kontaktovat. Děkujeme.